Vítáme vás ve fyzioterapeutické ambulanci firmy Physiotherapion SRO, která je firmou rodinou, poskytující péči fyzioterapeutickou, rehabilitační napříč spektrem všech medicínských oborů a indikovaných pro všechny druhy diagnóz. Využíváme všech moderních léčebných metod, včetně napojení na nejmodernější přístrojové vybavení, aby bylo dosaženo nejlepších výsledků při vaší léčbě. Ve všech našich ambulancích poskytujeme péči na zdravotní pojišťovny, jsme smluvními partnery všech pojišťoven na trhu, léčbu za přímou platbu i léčbu nadstandardní. Léčba nadstandardní je v ambulanci Bukov, léčba rázovou vlnou, v ambulanci Chlumec je to léčba přístrojovou kryoterapií a léčba laserem. Při běžných ošetřeních v ambulancích poskytujeme komplexní péči a využíváme metod měkkých technik, mobilizačních technik, reflexních terapií, lymfatických masáží, ale také kompletní elektroléčbu, vodoléčbu, ultrazvuk, magnetoterapii a jako nadstandardem je taping. Naše bohaté zkušenosti v oboru, empatický přístup, individuální léčebné metody zajistí vaši spokojenost, ale i úspěšnost vaší léčby. Plně profesionální tým fyzioterapeutických ambulancí firmy Physiotherapion SRO se na vás těší na adresách Všebořice, ulice Zahradní, Bukov, Masarykova, Chlumec Stradovská a městečko Krupka Karla Čapka. Přejeme po všech stránkách spokojenou návštěvu.